Takže dámy a pánové, já vás vítám u pátého dílu ze serveru Minu.cz a dneska se tady událo hodně věcí a hlavně jsem si opravdu teďka pečlivě pročetl všechny komentáře, takže nebudeme nějak dneska opravdu otálet a vrhnu se na to, protože to byla narážka a je to opravdu chyba, kterou já dělám, že 5 minut povídám a nic nedělám a vlastně pak celé díle pryč. No a toť k tomu, jinak ještě jedna připomínka k mojí myši, že je hlasitá, opravdu se za ní omlouvám, ale není to tím, že ona by byla hlasitá, ono je to tím, že já nenahrávám přes normální mikrofon, ale přes mikrofon mého počítače, vlastně přes iMac, a díky tomu je to opravdu tak hlasitý, za to se omlouvám, ale v blízké době to pořeším. No, na začátek si tady ukážem, už aby jsme teda něco dělali, co se tady stalo. Opravdu hodně se toho tady stalo. Podlaha jiná, víceméně strop úplně hotovej, komplet, stěny takovýhle. A podlaha teda takováhle šachovnice, na to někdo měl připomínku s netherbrickama, ale já nechci sem, a víceméně jsem to vyřešil takto, poměrně se mi to líbí docela, jak jsem to vyřešil a doufám, že vám se to taky bude líbit, takhle ten komplex, jak jsem to tady udělal. Samozřejmě truhly zmizej, sem dolů přesně, tam bude sklad, ale na ten se dneska my nijak zaměřovat nebudem. No a takto jsem vyřešil schody, vidíte, že mám redstone lampy, to musím opravdu poděkovat Koranoj, který mi z nedru přinesl stack a půl, víceméně já mu jsem teda dlužnej, ale opravdu moc mu děkuju, stack a půl glowstoneů a já jsem si samozřejmě udělal redstone lampy, protože glowstone se mi nelíbí. Jak vidíte, druhý patron nic moc dodělaný, ale už se to tady taky hlo, takže vidíte, že nějaký ten progres už tady trošku je, jinak nám tady Koran dal lehátka, on tady se u mě stavoval, koukal se, jak to tady vypadá a tak jsme se tady prostě povídali, bavili se a víceméně tak. Teďka jdeme, kam jdeme? Jdeme do Ender Farmy a tam si opravíme jenom tenhle ten meč, pokud mě to dovolí, tady, tamhle je červená, už se tady trošku líp orientuju. A my tam teda skočíme, jenom tak rychlovka ještě, víceméně chci to udělat na kameře, protože spolu jsme ještě v Ender Farmě nebyli, tak se tam chci samozřejmě mrknout s váma, jinak já jsem tam teda byl opravdu hodněkrát, ale takhle na kameře ještě ne, takže se tam mrknem. Jinak úplně paráda, tyjo, dneska krásně ten internet šlape, takže už se to nějak hýbe možná k lepšímu. Vidíte, že už žádný jakože zpomalování nebo lagirek není. Jinak ještě tak, když procházím, že jo, tak kecat teda můžu, ale aspoň u toho něco dělám teda, tak co byla připomínka, nepoužívám Ender Pearly. Jedna věc je, že opravdu já na ně nejsem vůbec zvyklý, takže na to si budu muset zvyknout, že je budu používat, ale víceméně tady na tenhle přechod si myslím, že to je úplně zbytečný tady házet. Ještě s mojí šikovností v Minecraftu to hodím někam sem vedle a spadnu pryč a tyhle poměrně drahocené věci jsou pryč, no, takže asi tak. Jo, asi vám slyším zvuky, jestli jenom najím. Víceméně možná teďka jenom vypnu na chvilku, pak je zase zapnu, protože jsem si ji všimnul, že v ostatních dílech jste, myslím si, že neměli možnost slyšet, víte co myslím, slyšet zvuky Minecraftu, tak teď se to nějak snažím napravit. Snažím se to prostě tak nějak víceméně ty videa vylepšovat. Umlouvám se, teďka budete slyšet asi zběsilý klikání mi myši, ale opravdu to je tím, že kdo používá normální headset nebo normální prostě mikrofon, prostě ten stolní, tak s tím není opravdu problém, že to ono to prostě ten mikrofon nezachytí, jenomže je takhle tohle takový citlivý, ale ne zas tak kvalitní mikrofon v tom počítači a on prostě zachytává takovýhle výrazný zvuky, který jsou například z myši, protože tahle myš opravdu nějak hlasitá není, je skoro tak hlasitá jako třeba teď se omlouvám za opravdu velký lag, ale já jsem koukal tady v počítači, se mi zavíralo nějaká aplikace, takže to způsobilo nějaký lag, nevím proč to tak laglo, ale byl teda sakra velký. A tyjo, já koukám úplně dopryč a můžeme jít možná už
To vyberem si, to jsou všichni nový, jo. Korán asi také, Korán jsem dal nový, tak použijem tuhle tu. A kolik nás to bude stát? 21, tak to je super a zůstane nám tam teda všechno. Jo, super, bude to, 28, takže dobrý. Matesův, co se tam dáme? Matesova, mačeta. Mačeta. Takto. Matesova, ještě to já zase neumím psát. Matesova, mačeta, ok, tak to by stačilo, dobrý. Takže, proč jsem si opravoval, tak nějak řeknu to blbej meč Ironovej, mám na tom sharpness a looting, takže opravdu docela povedený meč a ne vždycky se podaří mít takovýhle. No, jdeme se už teda vrhnout, takže ještě se asi nevrhneme, vyspíme se zrovna, jdeme se vrhnout ale do bazénu a víceméně tak do konečně předělávky toho, tý zahrady, protože minule jsme opravdu skoro nic nestihli, tak to prostě chci nějak vynahradit v tomhle díle, kde už se budu snažit trošku aktivněji hrát, mluvit přitom klidně dál, ale prostě hrát tak, abych u toho něco dělal pořádně. Protože jsem se poučil z minulých dílů, nebo z minulého dílu a vím, jako, že to fakt bylo na prd. Takže, jak to uděláme s tím bazénem? Uděláme to nějak takto. A já už jsem si to tak nějak jako plánoval, jak bych to udělal, tak to. Bazén nebude nějak extra velký, to asi ne, ale jo, bude velký, bude. Bude takto velký zhruba, takhle. A teď jenom kdyby vás, samozřejmě nebude to takhle dokola, že jo, to trošku možná vás může mást, ale jak to chci udělat. Jdu si pro tmavý dřevo. A tmavý dřevo bych měl mít teoreticky někde v týhletý truhle. Není ho moc. Já ho asi nebudu mít tady. Trošku se mi to tady fakt motá. Ale co mám? Jsou saplingy. A těch mám hodně. Těch já vlastně prakticky už nechodím do lesa. Jenom jsem si vždycky sebral z nějaký lokace vlastně jeden sapling. A používám... Jo, bože můj. Já jsem si nevzal boumíly, pane bože. Takže vrátíme se pro boumíly. Jestli tady někde mám, takto, jo super, tady mám někde těch, ježiš, co to, takto, tady mám 30 boumílů, opravdu o kosti a prakticky pak z toho uděláme ten boumíl, tady není zájem, není nouze, samozřejmě, že zájem o ně je, nebo aspoň z mý strany, a takže uděláme si to tmavý dřevo, to je víceméně rychlovka, zase nám tady spadnou nějaký ty saplingy, a ok, a bude to ok. Takže budeme moct pokračovat v naší stavbě. Ne, tohle je ten vysoký. Bože. Vezmeme si na to hlínu takto. Já jsem nevyhodil ty enderperly. No, nevadí. Dobrý, ok, takže to vyšlo akorát takto. Zničíme to a... už jsem si říkal, odkud jsem přišel. Takže 20 to by nám mohlo úplně bohatě stačit, si myslím. Omlám se. A uděláme takovej ten, jakože bazény mají, řekl bych, ohraničení takovýhle, dřevěný. A nebo nevím, bývá to tak, dost třeba, já nevím, co to jsou za dřeva, jestli nějaký, když teď mě napadl úplně mahagon, ale ne, blbost asi. Prostě víte, co asi myslím, nebo takový, víceméně to mají takový ty luxusnější, bych řekl, bazény. A ty, bude nám to stačit? To asi nebude. Tak uvidíme. Ježíš, jak jsem to vyřešil tady. Uděláme to takto. To se mi nelíbí. Tak to uděláme takto. Tak to bude úplně ideální. Jedna kostka, co říkáte si takovej, ale já ne, já jsem docela detailista na ty stavby. A nevím, aby to bylo takový prostě hezčí. Ten kraj bude takovej zajímavější, že to nebude jenom prostě prach spustá kostka taková. Jak ho uděláme hluboký, co? Toť otázka. Tak uvidíme. To ještě nevím. Dneska to je opravdu improvizační díl, ale v tom si myslím, že může být i takovýto kouzlo toho videa. A může se vám to i třeba víc líbit. To víte co? Uděláme ho asi jenom dvoupatrovej. Dvě kostky hluboký spíš, ne? Řekl bych asi.
Nevím, podle mě to bude tak asi ideál. A proč bychom dělali nějaký extra hluboký, co ty lidi, ono to fakt úplně takhle stačí. Takže to má úplně super krumpáč, včera jsem ho enchantnul. Unbreaking 3, Efficiency 4 a Silk Touch 1. Silk Touch poměrně se mě opravdu hodí v tomhletom smyslu, v těchhletěch kostkách, protože já si vlastně z nich hnedka dělám stone slaby, který používám na stavbu a vlastně rozhodl jsem se, že takovýhle cesty nebudou. Ty, co jsem dělal, nebo co jsem udělal minulý díl, nebo takový náčrt toho, uděláme hnedka, uvidíte, nějak se pustíme hnedka, co dáme do kupitele bazén. A ten bazén by měl být snad celkem rychle. Jo, ale jen tak si říkám úplně, my jsme vlastně už tyjo na tom, na pátém díle, což je úplně úžasný. A docela fakt pecka, tyjo. Hele, já to budu šetřit, teď jsem si říkal, proč, takhle. Ne, nepokládej se dolů. Takhle, budu šetřit, budu pokládat jenom ty horní. Protože, proč bych pokládal, když je tohle takový, víceméně už poměrně starý, ale takový staronový využití stone slabů, že se dají pokládat nahoru nebo dolů. Podle mě, doufám, že teď neplácám blbost, ale podle mě, to nevadí, tak někde dáme po dvou. Tak, ale podle mě, dřív to takhle nebylo. Já teda Minecraft hraju od 1.0, nebo 1.1, teďka nevím. Sice ne tolik aktivně, víceméně to aktivní hraní přišlo až teďka s natáčením. Ale myslím si, že to nebylo moc, jakože to není zas taková, že to není prostě tak stará vlastnost toho, že je to poměrně novinka přidaná, takhle, že jde pokládat ten stone slab, nebo jak se to jmenuje vůbec, stone slab, no, že jde pokládat prostě jenom takhle nahoru. Takže tohle bychom měli, jak bych to řekl, podlahu. A teď si tady uděláme, OK. Takže tam kopni ještě pod sem, dobrý, super. Tamhle bych to viděl na, tam pojď, seš tam, super. Takže tam bych to viděl na redstone lampu a takhle před to dáme samozřejmě sklo. No, pak bych to viděl, jak bych to viděl. Tady bych to viděl samozřejmě ještě na stone slab. Takto, super. Takže podlaha je úplně komplet. Teďka vykopu takto. A víceméně bazén, ty už se nám docela rýsuje, pak ho jenom zalijem vodou, což by nemělo být nic na dlouho. Takže takhle odkopu. Super. No, doufám, že mám sklo. Jestli nemám sklo, tak to bude trošku bída. To bude špatný, ale my se s tím nějak operem. Takže OK, teďka udělám ještě jednu věc. Vidím, jak je ta lopata rychlá, tak to zarovnám takhle to, co jsem nechtěl odkopat. Takže takto. Takže teďka máme víceméně vykopaný ty kraje. Takhle jsem to asi tak nějak chtěl. No a teď se jenom rozhodnem. Dal jsem redstone lampu sem. A víceméně tyjo. To bude docela boj s tím to nějak vystředit. Ale mohl bych dát jednu lampu sem, takhle více, víte co, uděláme to prostě takový přírodnější. Nebude to zas tak symetrický, uděláme to jsem nechtěl, pojď sem. Uděláme to tak nějak, aby to samozřejmě trošku vypadalo, ale nebudu to nějak extra přehánět. Raz, dva, tři. Takže to mi dává akorát takto, pokud se nepletu. Tak dobrý, takže blbost, nemůžu to tam dávat takto. Půjde sem, nepůjde. Takže to jsem trošku zvoral, nevadí. To jsem taky nechtěl. Takto, takže rovnou tam dáme ty redstone torče a vyřešíme to nějak samozřejmě. My si s tím nějak poradíme. Takže tři, jak to bylo? Tři, takže sem. Aby to bylo samozřejmě, ono to není moc osvětlený, takže nebo když tam bude voda, tak to neprosvítí tolik. Takže takto bych to viděl. A ještě bych to viděl, jak jsem to měl. Takto a tady ještě. Takže tak nějak by to, myslím, bylo OK. A jo, ještě jednou pro redstone torch a OK. Takto. Takže to bych viděl jednu stranu, samozřejmě tak uděláme i druhou, takže to už bude rychlejší, že už to mám trošku rozhrnutý, ale bože můj, bože, nahraďme to takto, OK.
A běž tam, pane bože. Pane bože, běž tam, super. To jo, tak tohle bude boj to tam dávat, tak to je docela blbý. Ale samozřejmě, aby to vypadalo trošku, že jo, tak tohle trošku nevím, co u toho mluvit, protože trošku je to takový blbý u toho. Zrovna fakt taková činnost, u který fakt nevím, co vám říkat, ale tak za chvíli se z toho nějak vymotáme snad, už to bude víceméně hotový, osvětlený a bude to OK. Takže ještě, oni jsou po dvou, takže když bude mezera po dvou, tak krásně, ty jo, hodně dobrý, hodně dobrý. Takže teď tam plácnu takhle, takto a super. Takže to bychom měli obě strany, víceméně vidíte, že to vyšlo krásně takhle naproti sobě a teď ještě vyřešit asi něco s tímto, s touhle stranou. Tak kdybych dal sem jakože, a nebo počkejte, bože můj, já jsem říkal fakt, že nechci se s tím nějak patlat, ale tak prostě chci, aby to trošku vypadalo. Nebo aby to nebyl takový habrajs, no. Takže uděláme vedle sebe takhle dvě, takto dvě a bude si myslím, že to bude tak nějak paráda. Ono to prostě dobrý, já už to nebudu víc řešit. Protože se mnou, když řeší něco při stavení, nebo ať to je grafika, tyjo, tak to je strašný. A víceméně, trošku mě, oh my god, tyjo, takže se stala, oh, yes, mám písek, je to dobrý, ale bloku nemám, takže jdem se vypálit, asi, bože, tady seš, ne, sem. Tebe chci a jdem si vypálit. Bože, to nechci. Už si pletu, že pec byla trošku jinde. A pojď sem, písek. Dobrý, super. Takže teďka máme zatím 8. Tyjo, to by možná při troše štěstí by to možná mohlo vít raz. Bože, fail. Ještě musíme nahradit přeci jednu věc a to tam dáme třeba dřevo. Protože to teda fakt nechci, aby sklo bylo na hlíně, takto a to by fakt nevypadalo pěkně, to mi věřte. Takže takto a víceméně hopla, pěkně, ne, to jsem nechtěl, nevadí. Takže 6, jo, to bude akorát, bude to skoro akorát. A super, takže dobrý, koukám, že ale sklo nám nedá, nevadí, my se s tím nějak poperem, už tam bude vypálený nějaký a nevyšlo nám to o 4, jo o 4, takže tím by to bylo skoro fakt hotovej ten bazén, ono se to nezdá, ale bazén fakt bude hotovej a ježiška má to jdu, nebo že už se ani neorientuju tyjo, s postaveným barákem, 6, takže super, bezva, pecka a já si zrovna, už se tady motám už tyjo. Ale já nemám jídlo. Vezmu si toto, tohle to vlastně můžu všechno vyhodit, to nechci teďka. I ty enderperly, pryč, tohle si tady radši nechám možná. A co já potřebuju? Potřebuju stone, ten máme tady, tak super, to nám bude úplně bohatě stačit, tu vidíte na co. A bude nám to stačit přesně na toto. Takže super, tohle bychom měli, vidíte, že jich je sice hodně, ale já jsem tady poznal, že opravdu rychle spotřebuju a nemám maso, nemám jídlo víceméně bych řekl spíš. Vezmeme toto, co naděláme, aspoň trošku se z toho možná najíme, když nás to neotráví, jsem chtěl říct, ale otrávilo, tak nevadí, ale aspoň na chvíli to bude trošku víc plnější. Takže tohle by bylo, doplníme jenom toto, já se kouknu, jen tak čistě náhodou, nahráváme 19 minut, to si fakt děláte srandu, se nedá ani stihnout, jo. Postavíme jeden blbej bazén a prakticky díl u konce. No, takže aspoň toto doděláme, ale, takže tohle dáme na chvilku pryč, OK, tak super. Tak, víceméně, no aspoň jsem ten bazén ale udělal na kameře. Myslím si, že je to lepší než nic. Lepší než nic. A víte co? Možná ten díl protáhneme. My jsme skoro na nějakých 20 minutách, skoro, nevím teď přesně.
ale možná si dáme těch 40 minut. Ono to určitě vám to vadit nebude a já aspoň budu mít na kameře všechno, co jsem tak nějak chtěl. Takže toto zavřem, nebo zavřem ani ne, tak zavřem. No a já koukám, že potřebuju tyjo, zase ještě toto, přesně takto jsem to chtěl. A nakopem si ještě pár teda dřeva. Jo, dobrý, už jsem se lekl, že jsem zasadil něco jiného. Takže super, tohle hnědý dřevo, nakonec jsem nepočítal jsem s ním, že ho budu používat, ale jak vidíte, tak doba se mění, nebo spíš to, co jsem tam tak nějak vymyslel, tam v tom baráčku sklo si vezmu, teď mám silk touch, nevadí. Tak, co to chci? Sekeru, dobrý, tohle nechci, takto, dobrý, super. Takže dřevo zase nějaký máme, 56, to nám úplně bohatě stačí na chvilku, nebo na chvilku, na tohle, co teďka potřebujeme. Takže super. No, takže bazén bychom měli, teďka ho ještě zalit. Já si dojdu pro víte co, pro hlínu, přesně pro tuhle, aby jsme s tím mohli udělat čáry máry trošku nějaký. A hlína kde? Hlína tady, takže ještě tady si vezmu hlínu. A pak si vezmu kyblík. Kyblíke kde? Už ho ani nevidím. Možná v těchto nových truhlách. Ano, je tady i s vodou, což je super. Takže dobrý. Super, takže to jsme tak nějak počekovali. Hlínu na co? Vyřeším to úplně jednoduše. Dám sem prostě hlínu. A zkrátka na to nalij vodu, pak ji odkopu a bude to úplně jednodušší. Vlastně nenapadá jednodušší způsob, jak to udělat nějak rychlejc. Prostě tohle je poměrně rychlý, hlínu sem mám nasázenou hnedka, nebo prostě položenou. A bude to takový víceméně dost rychlý. Takže super, super, to nám jde pěkně. 35 to by mělo vyjít úplně krásně. No a bazén, první část zahrady. Tyjo, nakonec dobrý, no. První část zahrady, taková, co jsem chtěl udělat, tak bude. Tyjo, pozbírám si saplingy, což se nám určitě hodí, ty chci. A zalijem to vodou, ne? Takže super, dobrý, Hungry Bar už aspoň nějaký máme, takže aspoň můžu běhat rychlejc. Bože, teď to pokládání vody, já vím určitě, že se to dá pokládat nějak rychlejc, ale dobrý. Teď, co se nám vyplnilo, já s tou vodou vždycky docela boju, ale tak uvidíme. Ono to je docela fakt velký, takže nenadávejte mi za to, jestli to zalejvá blbě. No, nevadí. Teďka musím ještě vlastně tak a nebudu muset běhat, co? Ne, blbost, ježiš, já jsem blbě, já to položil do proudu. Ach jo, stává se, tak to položíme sem. No a relativně teďka, dobrý, takže teďka už by to mělo být poměrně rychlý. Tak a mělo by se nám to takhle zalejvat až na tamhle to. Akorát to se zalije teda taky dost rychle, podle mě. Teď se to začne zalejvat, tak nějak, no dobrý. Tohle už je poměrně rychlý. A co tamhle to? Jo, ještě musíme hodit podle mě sem, a když se to zalije tamhle, takhle. Krásně jak zip, úplně suprově. Takže, tohle odkopnem, snad to nějak rychle vykopu. A bazén bude fakt úplně super. Nebo aspoň podle mě docela se to povedlo. Docela se mi to líbí, jo, takhle improvizovaně. A dechnem se. Dobrý, super, to dejcháme dál. A bazén by teda byl. Bazén by byl a ačkoliv možná nebude čas, tak já ten díl klidně natáhnu, protože opravdu mě to štve, jo. Já jsem docela se snažil rychle to dělat a už se zabijím, nevadí, nadechnem se. Ale prostě to ono to fakt hrozně rychle utíká, to je strašný. A super. Takže tohle bychom měli, pozbíráme tady všechny, ještě nadechneme se, super. A tohle by bylo, takže koukneme se, jak vypadá zalitej bazének takhle s vodou. Ty, já si myslím, že hodně luxusně, hodně dobrý. To se mi fakt líbí, jako. Ty brďo, to ze mě bude ještě Minecraft designer. Ty, nakonec to, jako nechci se nějak chválit s tím bazénem, ale hrozně se mi to líbí. Nakonec jsem zvolil super kombinaci, si myslím, s těma stone slabama. A fakt jako dobrý, luxusní, úplně bezva. Takže, tyjo, abych to tady nepřechvaloval, tak něco začneme dělat s těma cestama.
S těma cestama vyvrbíme nějak něco, nebo uděláme něco takového, jakože si vezmu toto, to se určitě bude hodit, a uděláme si schody, uvidíte prečo. Ale jo, uděláme to z těhle. Takhle, smooth sandstone, to nevadí, že používám smooth sandstone, 6, 6, 6, 7, takže 7, dáme to všechno na 7, OK. Tak, OK, ne, ježiš, kolik já to tam klikám, už nedám pozor, dobrý. Takže 28, to není nic skoro, bych řekl, ale my s tím něco vyvedem. A vyvedem to nějak následovně. První takovouhle tuhle cestu uděláme takto. Budete vědět určitě, proč to dělám takto. Koukám, že ubývá to hodně rychle, takže budu rád, když mě to vyjde na jednu stranu. Takto. A ty koukám, Takže tohle nějak uděláme jinak. Tenhle ten konec zakončíme zkrátka plným blokem, protože to opravdu nechci, aby mě čouhal. A jak s tím bazénem, OK. Tohle, já jsem s tím počítal, že tady bude ještě cesta, takže vlastně tyhle ty bloky můžu odkopnout a vlastně tohle ten kraj bude jenom takovej, víceméně můžu. Tyjo, to by byl nápad udělat tady schody ještě do toho, to by nebylo špatný. No, ale nad tím teď nebudu přemýšlet. Hele, blok jsem dal na druhou stranu, tak ho dám i tady. A nad tím fakt teďka nebudu asi moc přemýšlet, ale tady bude světelný buk, ale ten se odstraní po tom, co fakt dá tenhle ten server na 1.5. A to by mělo být, já jsem se na to ptal, protože, ale nedošla mě jedna úplně jasná věc a to je, on to dá až bude bukit, že jo, na 1.5. Takže já jsem nad tím nepřemýšlel, automaticky jsem se jenom tak zeptal, kdy jakoby prostě hodlá třeba ho dát na tu 1.5. Ale nedošlo mi přitom vlastně, že tenhle server jede na Bukitu, takže asi tak. No, tyhle ty slaby se nám náravně najednou začnou hodit a uděláme to nějak takto. To vstup dobrý asi. A cesty chci dělat prostě takto. Nevím, proč mě to tak napadlo, ale chci je tak dělat. A nějak to zkusíme skloubit s tím. Doufám, že to bude nějak dobrý. Tak, super. Tuhle cestu bychom teda měli. A tenhle ten, tady přímo pod tím, pak budou dveře, které budou víc přímo k tomu skladu, budou, hele, no jo, jdeme si na tobě vyzkoušet novej mečík, ty se mi hrozně líbí, na co tam čekáš, až přijde nějaký superman a zachrání tě? Já nevím, asi jo. Creeper tak koukal docela, jako trošku se bál, no, když jsem běžel, tak stává se. Hold chudák nemá prostě být tady, že jo. Tak, jo, teď tady docela s tím tak válčím, abych si neodkopnul ještě tyhle ty redstone torče, ale to snad ne. Víte co? Uděláme to nějak takto a východ bude přímo v polovice. Takže přímo v polovice nebude. A nebo bude? Raz, dva, tři, nebude. Blbost. Takže východ uděláme nějak. Jo, bože, jak mám udělat východ? Východ bude prostě takto. Bude to zakončený s tímto, aby to s něčím ladilo. Takže takto a tak. Ježišmarja, už se v tom neorientuju. Bože. Nebo. Ne, uděláme to blbost takto, takhle ty čtyři, tyjo, a tady budu týden přemýšlet nad tím, jak udělám blbou cestu. Takhle, super. Takže, chtěl jsem to udělat takto a vlastně takhle. Ne, pane bože, hele, víte co, tyjo, blbost, víte co, ono bude zvuk, takže sice jsem mluvil o tom, že vy jste neslyšeli nikdy, ale ono není co ještě, když nám do toho leje, což jsem docela teda ne vytočený, ale naštvaný. Nevadí. To se podá nějak. No a teďka vykopeme tuhle tu cestu pro stone slaby. A bohužel teda písek nemám. Nebo písek ani tak ne jako pískovec. Ale tak nevadí, no. Bohužel stává se, ale my to nějak přeci přežijem. A pak tady ještě nasázíme na zahrádku, co tak bývá na zahradě. Na zahradě bývají stromy, to je jasný, ty sem dám. A já se kouknu, jak dlouho
No jo, je to 30 minut, ale jak jsem slíbil, nebo jak jsem řekl, opravdu ještě to nebudu končovat, ale teď se pozastavu nad jednou špatnou věcí a to je Hungry Bar. To je Hungry Bar a to je dost špatný, když tady jsou ještě tady ty všichni příšeráci. Hele, s tebe bych si mohl udělat vesničan, ale to je ještě nadlouho, to ještě, oh my, ty jsi nějaký naštvaný kluku, co, déšť nemáš rád? Ty já nemůžu běhat rychle, pojď sem. To, tak tímhle jsem to teďka zdržovat nechtěl, bohužel jídlo nemám, takže musím se nějak o něho postarat, nedošáhneš, takže my si zajdem za tebou, kytičko, sorry, pryč, ale jdeš, a zajdeme si za... bože, ještě se zabiju, ne, kvůli ní. Looting je superovej, to je právě ono, a... To je právě superový meč v tomhletom a ne vždycky se to podaří, takže proto jsem říkal, že si ho nechám a jasně, už si myslím, že tě zase schodím, co? Ne, neschodím tě, ty brďo, jdu do sebe. Kolik toho mám? 4 masa, no aspoň něco, bože, to je strašný, neběhat rychle. Ještě bouřka do toho, ještě bůhví co, ještě by nám mohlo tyjo, do baráku bouchnout blesk, ne, nemáme ten hromosvod. A mohlo by to schořet, protože všechno vevnitř máme jinak dřevěný. Ale pískovec nehoří, co? Ale tak je to zase takový měkký matroš, jakoby v reálu. No, každopádně, já tady mluvím úplně o blbostech. A já si nechám takhle přepálit krásně masíčko a rovnou se z něho najím, počkáme tady chvíli. Protože jinak už podle mě bych začal umírat, ne? Jestliže to je jakože na hard, nebo já nevím, ne jako obtížnost, jakože ten server je nastavený, proč jsem to otevřel, ale podle mě bych začal umírat, ale tak když se najím, a najím se do plna sita, protože já neběhám prakticky, neběhám nějak rychle, takže Hungry Bary by nám nemuseli ubývat, a super, takže to jedno si tam pak necháme, nebo si proto když tak skočím, a jdeme pokračovat v tomhletom. Schody si můžu udělat dál, takže úplně pecka. Víceméně já si pak dojdu zas na písek. Počkejte. Počkejte, to si děláte srandu. Jo, ještě tady mám, ale to tak já si myslím, že mám víc těch sandstoneů. No, nevadí, nějak to takhle na to naplácám. Takhle a super, takto, tak prostě úplně vyčerpám do mrtě. Protože teďka prostě nepotřebuju přímo sandstony, ale potřebuju tyhle schody. 60. No, s tím bychom něco už vyvíst mohli. Takže aspoň to naplácat takto. Tak to asi ne. Ale nějak tak podobně. A super, takto, pojď sem ke mně. Dobrý. Takže tohle by bylo. Takhle to se naplácám. Ty bez chyby, jo, jdu do sebe. Ty kráso. A ne, to nechci. Ne, blbost. Ty schody někdy mi docela dělají problémy pokládat, protože pokud je chcete takto, tak je musíte pokládat jakože na spodní část toho bloku. A to mi fakt dělá někdy problém. No, každopádně takto, připravíme si to na pokračování cesty a uvidíme, moc nám toho už asi nevíde, nebudu tam padat, nenachytám se. Díra mě chtěla nachytat. Ale nehledejte v tom žádný dvojsmysl, já myslel jsem tu, co jsme tam viděli. Takže, dobroš, to by bylo. A takto, super, takže připraveno to máme. Už to je tak jakože, bože, tak nějak jako vždycky já připraveno mám, co bych tak dělal, ale ještě to dát dohromady a zrealizovat to. To je trošku horší, ale tak dobrý, no. Zatím to docela myslím si, že jde. A v tomhletom díle jsme jako relativně toho stihli docela. Ještě tady mám připravenou jednu věc. Já listy stále mám. A co jsem četl, za ten komentář samozřejmě děkuju. Samozřejmě si taky ale nepamatuju autora, což doufám, že mu nevadí, ale prý teda ty listy nepadají, pokud takhle, když je položím na nějaký to dřevo, a pod tím ho zničím, tak by prý měli padat. Tak já to zkusíme, uvidíme, co to udělá. A já to teda nebudu pokládat na dřevo to nebudu pokládat, když to teda jakoby nemělo padat, i když to nebude na dřevě.
Takže já to položím na tyhle stone slaby, na který se mi to bude líbit víc. A eventuálně na nich můžu postavit i, teda postavit do nich, jako zakomponovat redstone lampy. Takže i může být ten plot jakoby takový nasvícený. Takže by to možná vypadalo i hezčejc. A samozřejmě já to nějak zrealizuju tak, aby jsme, dobrý, ještě mám u sebe, aby jsme tu neměli samozřejmě ty, víte co myslím, takhle to dám, tady to nějak uzavřu nebo něco s tím vyvedu, aby jsme tu neměli torče, protože, no tebe zničím, sorry, aby jsme tu neměli torče, protože ty fakt nechci, a raz, dva, tři, čtyři, takto, takto a takto. Tak, super. Vidíte, že to je takový světlejší, si myslím, že když to je na těch stounech, ale tak teda doufám, nebo věřím tomu člověku, co mě to říkal, nebo spíš aspoň doufám, že já jsem to dobře pochopil, já jsem to moc dlouho nějak nepročítal, jenom jsem tam viděl ten komentář, takže doufám, že tak to je. A super. Takže, ještě jedna věc, co mě i osobně štvala, a s tím vyvedeme jednu věc, a nebudu tam teda nakonec dávat ty fansky, a dám tam takto. Takto to dám, takto, 3, 4, 4, dobře. Tak vždycky se ukliknu a dáme to na 4. Super. Takže tohle by mohlo stačit. Sekiru mám sebou, dobrý. Už jsem se lek, že ne. A deštně teda pěkně štve, ale pěkně štve. No, nevadí. Dobrý. Takže s tímhle dřevem já si nějak poradím pod tím. To nějak ještě vymyslím, každopádně teď chci, abyste i vy na videu viděli, jak já to s tím plánuju, a abyste mi eventuálně prostě mohli říct, udělej tam to nebo oprav to. Samozřejmě, že já nebudu dělat nějaký mega velký změny, ale tak jako eventuálně vždycky můžu trošku to nějak poupravit, že jo. Takže takhle bych to viděl, protože opravdu mám to víceméně takový do moderny. A nebo do moderního stylu a udělám tak i ten plot, že jo. A takhle se mi to rozhodně se mi to líbí takto víc, než tam plácat ty poměrně i hnusný fence. Možná tam třeba pak můžu zkusit, až bude na 1.5 kvarcová fence. Myslím, že je. Doufám, že se nepletu. Z toho kvarcového bloku, že jdou udělat samozřejmě slaby, jdou udělat bloky a myslím si, že i fence bílá je. Pokud se teda nepletu, jakože doufám, že se nepletu, protože to by bylo trošku fail, ale nevadí, no, myslím si, že to úplně jako osvěžilo tak, ta bílá, že to není taková zastřená barva. A my jdem udělat ještě jednu věc a prakticky ta zahrada bude hotová, že jo. Takže vezmu si tady, víte co myslím, tyhle ty a to nechci jenom tyhle ty. Hele, co ty tady děláš? A ještě mi řekni spíš, odkud lezeš. Odkud lezeš? Jestli zorně... Ne, fakt nevím, odkud lezeš. No nevadí. Spawnovat se mi tady podle mě moc nemůžeš, protože světla jsem to tady procházel. A světla by tu mělo být dost. Takže snad OK, no. Ale nevím. Takže tohle potřebuju, tohle jsem chtěl. Bone meal si vezmu k sobě. A tyjo. To bude stačit. Ne. Tohle jsem chtěl ještě k sobě. Takto. Takže super. No a jdeme trošku počekovat tu zahrádku, ne? Nebo zahrádku. Hele. Jak bychom to udělali? Tenhle ten strom, dáme ho jeden, jakože. Dáme ho třeba sem. Pak dáme, takový rohovej by mohl být. Ten by tam mohl být pěknej. Dáme, zasadíme ho sem. No a pak dáme obyč sem třeba a to by víceméně mohlo být všechno. Nějak takto, takže aspoň, že není všechno nízký. Takto, tohle je pěkný, to je pěkný. A tenhle ten takový tropický, super, je velký, to jsem přesně chtěl. No a teďka už nám zbývá víceméně takhle se nasázet trošku toho bone mealu, aby ta zahrada dostala grády a byla tady trošku ta tráva, že jo. Samozřejmě normální, zase to nehledejte žádný dvojsmysly. Takže super, no. Pecka, ty už to tady, no, fakt mám radost z dnešního dílu. Myslím si, že se fakt vyved. A možná bych ještě, ty jo, jen tak pro hec mohl dát sem
a doufám, že kámo budeš trošku větší. Pecka, výborný, jen se poved. Takže to je úplně úžasný. Myslím si, že nakonec, když se kouknu na čas, no už to je těch 40 minut teda, asi necelých nebo celých, celých necelých, tohle ještě pozbírám. A myslím si, že ale dnešní díl opravdu udělal takový ten účel, co jsem opravdu chtěl. A vyhodíme, co vyhodíme pryč, brambory určitě chci a mrkve taky chci, takže Kytko běž pryč, ty běž taky pryč. A tyhle, neskákej na to. A ještě co nechci, pane bože, co nechci, hlínu nechci. Nechci hlínu hnusnou a nechci ještě něco. Rychle, rozhodni se, nechci hlínu. Nechci hlínu a hlínu a hlínu. Takže, super, tohle si pozbírám, nebudu to... co to bylo, to se super nějak otočil. Ne, dobrý, už jsem se lek, já vždycky nezapomenu úplně na to, že nemůžu na tom skákat a vždycky skočím. Takže super, tyjo, fakt mám radost, dneska se mi povedlo udělat takový díl, že ačkoliv je delší a bohužel to se mnou asi jinak nepůjde, nebo takhle, já se snažím fakt dělat co nejrychlejc, ale ono to asi nedovolí ten čas. Támhle dole ty sandstoneový schody takhle okolo v té cestě to dodělám, ale myslím si, že zahrada už tyjo, úplně super, mám z toho fakt radost, myslím si, že se to nakonec i povedlo. Z bazénu mám teda extrémní radost, možná mu dodělám ještě tyjo, za to, že je tak pěkný schody, ale nějak fakt si to nechci vychvalovat, ale fakt se mě to líbí, docela jsem to myslím, že povedlo a doufám, že vám se to líbit taky bude a samozřejmě budu rád, když mě okomentujete nějaký i chyby, že co bych tady měl třeba ještě přidělat a nebo co a jak dál. Takže jo, takže dneska budeme končit tyjo poprvé z balkónu a poprvé se můžeme koukat na tak nějak už celkem hotovou zahradu. Doufám, že se vám to teda bude líbit. No a já už to fakt nebudu natahovat, protože už jsem udělal poměrně zase dlouhý díl a uvidím, jak to bude vůbec trvat s renderingem, nebo to mě tak netrápí, ale spíš s tím uploadem. Takže jo. Doufám, že se vám to fakt líbilo a příště se můžete těšit na dělání našeho skladu. A to by bylo asi tak nějak pro dnešek všechno. Já se s váma loučím, těším se příště a aloha.